Almužna. Jeden nuzný žebrák šel po vsi prosit a přišel k Blažkové. Ale Blažková byla skoupá a lakomá, ani kousku suchého chleba žebrákovi nedala. Ano, ještě se naň osopila a ze světnice ho vystrčíc ani mu neřekla naděl pámbu. Žebrák šel a jak vyšel od Blažkové, šel vedle k Janové. Janová byla dobrá a milosrdná žena. Jakmile toho žebráka spatřila, vzala svým dětem od huby dva kousky chleba, které jim nyní právě pomazala máslem, a žebrákovi je darovala, řkouc, aby mu pánbu něco lepšího nadělil. Ona že je chudá a nic jiného v chalupě nemá. Zaplať pánbu, milosrdná ženo, aby ti to pánbu nahradil desateronásobně, abys mohla své nahé děti ošatit a byla šťastná. A co dnes začneš dělat, abys dělala do západu slunce? Tak mluvil, odchází ten žebrák. Janová děkovala žebrákovi za dobročení, ale co mluvil, ani dobře nepovážila, ani tomu nerozuměla. Janová byla chudá vdova a měla dvě děti, které svýma rukama živila, a když žebrák od ní odešel, už bylo popoledni a její děti ještě nic neobědvaly a k večeři jim taky neměla co dát. Z jara dostala Janová od Blažkové tři záhony lnu, za které po mnoho dní musela těžce dělat, ale oddělala to. Ten len sama sobě sebrala, namočila, změdlila, vyčesala i z předla, jak náleží, a potom jí z něho tkadlec udělal asi 20 loket plátna. A to plátno, celé jmění své, schovávala sobě na zimu, dětem a sobě na košile. Když ten žebrák odtud odešel, byla v domě taková bída, že by ani sekirou nebylo co utnout. Děti plakaly, chtěli jíst a jí taky bylo do pláče. I nevěděla, co si počít, až jí přišlo na mysl, aby několik loket toho plátna donesla kupci na prodej a za to, aby koupila chleba i soli. I začala to plátno měřit. Děti se utišily a ona měřila. Měřila pořád, bez konce, a měřila až do západu slunce. Ze svých 20 loket tisíce loket naměřila plátna. Radosti plná děkovala napřed Pánu Bohu a chtíc děti co nejdříve posilnit, neběžela teprv na konec vesnice ke kupci. Nýbrž vzala několik loket plátna a prodala je Blažkové, ovšem, že za psí peníze, ale co měla dělat, když se dětem chtělo jíst? Na druhý den byl ve městě výroční trh a Janová tam nesla své plátno, a že bylo tenké i pěkné, dobře jí za ně zaplatili. A tak sobě Janová z trhu domů přinesla mnoho věcí rozličných a krom toho ještě taky plný váček peněz. Brzy potom koupila sobě Janová dvě krávy, kousek pole a loučky, najala si čelátku, chválila Boha i pracovala. Toto štěstí její nebylo Blažkové vhod. I ačkoliv nyní spolu častokrát jedli i pili, ano, se i smotřili, však upřímná vždycky nebyla Blažková k Janové. Jednou při skleničce pálenky doptávala se Blažková na Janové, jakým to způsobem přišla do své chudoby a jak si zase pomohla. A Janová jí všecko věrně od počátku vypravovala, jak co bylo, jak přišel k ní prosit jeden žebrák, jak dětem od huby vzala dva kousky chleba a jemu je dala, jak on jí za to dobrorčil a prosil Boha, jak ona toho ani nepovážila. Jak potom děti chtěly jíst a plakali, jak chtěla plátno ke kupci donést, aby měla na chléb a na sůl,
Jak to plátno měřila až do západu slunce, všecko jí pověděla. Blažková, když to vyslechla, připila jí pálenky a řekla. Ach, má zlatá kmotřičko, kdybyste věděla, jaká časem u mne bývala taky bída. Však já mám taky dítky a můj nemůže ani vystačit. I ačkoliv oba dva pracujeme, však to všecko jen se projí. Ach, milá kmotřičko, jestli vás ten žebrák někdy zas navštíví, řekněte mu, aby taky přišel ke mně. Milá kmotřičko, odpověděla Janová, jestli ho pán Bůh ke mně pošle, jistotně ho poprosím, aby se stavil u vás. Blažková dala ještě jednou nalejt a pak si dali po hubičce, objali se a rozešli. Asi za týden potom šel ten žebrák po vsi. Týž žebrák, co Janové vyprosil štěstí a přišel taky k ní. Milá žena radostí nevěděla ani, kam ho posadit. Děkovala mu, uctila ho i obdarovala. A když jí žebrák dával s Bohem a odcházel, prosila ho, aby se také stavil u její kmotry Blažkové. A žebrák slíbil, až obejde ves, že potom k ní půjde. Když pak žebrák už ves obešel a přicházel, Blažková zdaleka ho vidouc oknem namazala svým dětem po kousku chleba a jakmile vstoupil do stavení, honem jim utrhla chléb od huby a žebráka jej dala. Zaplať pánbů, řekl žebrák, a jak co začneš dělat, aby dělala do západu slunce? A poté odešel. Blažková měla zatím už připravené plátno k měření a už vytahovala z kouta loket i chtěla měřit. Ale v tom děti chtěly pít a sama taky dostala náramnou žízeň. Aby nezmařila mnoho času, doskočila honem ke studni pro vodu. Ale jak jednu konívku přinesla, běžela pro druhou a jak přinesla druhou, běžela pro třetí, čtvrtou, desátou, a tak bez přestání a bez potřeby vodu nosila až do západu slunce.